Eliminátor na M1 TV. Dámy a pánové, vítejte na M1 TV. Máme tady teďka dva krásné viny ve hře Forza Horizon, konkrétně z modu Eliminator. Je to ten skvělý Battle Royale mod a tohle to jsou dva viny ze dvou rozdílných streamů právě teď a právě tady pro vás na M1 TV. Jestliže se vám bude líbit, jak krásně řídím autíčka, nezapomeňte na konci dát like, odběr, anebo sdílet video. Díky a zatím čau. Go! Musíme najít auto. Jedu tady na kopec, abych se rozlídnul. Jak pravotec Čech, když tenkrát dorazil nahoru říp. A mrknem na nějaký růžový dýmy, který budou signalizovat, že tam je nějaký auto. Růžový dým. Počkej. Ne, radši pro jistotu jdem hned vzít první růžový dým, který najdem, když je fialový. Hala, Gallardo Spider 8. Tak je mi to jedno, ale docela z toho mám radost. Jej. Tak 8 to už jako jde, ne? Já už žádný jiný auta hledat teďka nemusím, protože já teďka se jenom mrknu, kde jsem. Aha, takže tady na té silnici budu hledat oponenty. A budu doufat, že se mi nestane takový to, že prostě zrovna když mám štěstí, tak to nějak brutálně zeseru. A to by se stát nemohlo úplně easy v téhle hře. Ale tenhle ten je zapostěný v závodu. S někým závodí. A já si myslím, že se rozhodně s tímhle autem vyplatí vyzývat lidi ve městě, protože ve městě musíš fakt striktně dodržovat GPS-ku, protože se můžeš dostat fakt do slepý uličky a to nechceš. A hlavně tady je asfalt, jenom asfalt. Když nebudu řešit, že... Hele ho, ten to bude litovat, tenhle kučina. Nechtěl bych, tyvo, aby mě, vole, random na ulici vyzvalo Lamborghini. Lamborghini není úplně dělaný zrovna na nějaký, vole, přejíždění, že jo, takhle, vole, na trávě. Čekal bych, že mu budu, vole, víc jako nakládat na to, že mám jedničko, ty vole. Já to teďka budu muset vzít tady. Haha, yes, tak jo, jdem na 9, porazili jsme týpka, poskočíme o 1 level. A bereme si rovnou další Lambo, tentokrát Aventador. Wow, a ještě policejní. No to mě poser. Ty krávo, tak tohle mám v garáži, ale ne rozhodně teda policejní. A ještě jsem to neřídil v Eliminatoru, ty krávo. Kam to jdu, tyva, když mám všechny oponenty tímhle směrem. Jsem na středu, ty vole. Tady se nevyplatí riskovat a vyzývat hráče v rychlosti, třeba proti směru, když pojede. Protože on by mohl být rozjetý směrem, kde bude ten checkpoint a když budu mít Aventadora, tak mi to nepomůže.
to pravda. Se mi tady tak debilně od toho čelního skla odráží ta palubka, že vidím úplnou píču. To je debilita. To se mi vůbec neví. Hele, tady máme týpka, tady máme jednoho týpka. Hele. Před náma je další. Vybral se, vylosoval jsem si Mini Coopera zase. A má, vidíte, to je ono, co říkám, protože měl prostě najet to, já jsem se snažil otočit, že mi bylo jasný, že se tohleto stane. Jenom připomínám, manuální převodovka, jízdní model simulace, vypí všechny asistenty, jediný co to mám je ABS-ko. A takhle já to prostě hraju. Manuálem pěkně, řadím si. Co tady děláš za píčoviny? To bylo easy. Teď se budu hodně rozhodovat, jestli si teda vemu tu desítku. Podle toho, co to bude. Já tohle auto se řídí fakt dobře. Mám pocit, že mám celkem našlápnuto. AMG GTR Meďák, beru. Jasně, beru. Proč mi ne? Ty vole. Kámo, to si prská ten motor, ty krávo. To je úplně tichý, já nic neslyším. Já na meni, ty vole, to je snad až na škodu, kámo, tady ty moderní auta, ty vole, u kterých neslyšíš motor, ty vole. Já se fakt líp cítím v nějakým starým bávu, ty vole, nebo v nějakým, vole, uřvaným prostě, vole, Peugeotovi, ty vole. Nevíš, jak to myslím, jako, že slyšíš ten motor, ty vole. Tohle to jde jak kráva, ale já prostě nemám ten zážitek z toho. Uvidíme, no. Nevím, co udělá zóna. Ano, tady bude kraj zóny. Budeme se ho držet. Chtěl bych něco víc do offroadu, ty vole. Tohle to je sice rychlý jako kráva, ale moc to nedává offroady, si myslím. To bylo jasný. To bylo jasný. Hele, pozor, tady máme ale nějaký adepta nahoře. Možná bych spíš měl taktizovat, když mám desítku do finále, ale já nejsem tenhle typ, já rád riskuju a rád prostě zažívám adrenalin. Ale teď to není zrovna tenhle případ, když on je rozjetý směrem ke mně. Ale co on má? Co mu nechce?
On se mu nechce. Se bojí, protože ví, že má horší fáro. Nesmím ho nechat nějak rapidně se jako otočit. Takhle se to dělá, ano. Musím říct, že na chviličku mi to přišlo, že má nějaký lepší auto, ale pak jsem si jako všiml, že to asi nebude úplně ono, a když jsem tam zahlíd tu dvojku, tak to bylo prostě jasný. Oh. Trošku riskuju tady přes ten les. Oh, trošku víc začínám riskovat tady. Tohle to je přesně ta cesta, kterou jsem přijel. Yes, a teď mi to nabídne jiný auto, tyba, ať je to ten offroad rychlej. Ať je to ten rychlej offroad, please. Pro 2 track beru, cokoliv je offroad, se hodí do finále. Tohleto auto zbožňuju. Tohle je výhra. Tohle musím vyhrát. Už bych si měl pomaličku obhlížet, kam to povede. Ty vole, docela zvuku pravděpodobně někam takhle rovně. No minimálně bych měl být někde podle mě tady. Ale ty tady závoděj, tak s nima se utkávat nechci úplně. Nechci soupeřit, nechci teď soupeřit. Nechci, teďka fakt budu taktizovat. Mám fakt super auto, dobře našlápnu to a nechci to zbytečně teďka riskovat, tuhle pozici. Už dost bylo proher, teď chcem vyhrát. Ale ještě musím ustát celou tady tu jednu zónu. Ale ono to vypadá, že oni se tady ale chtějí trošku jako... Ale tohle taky odjíždí podél řepkového pole. To se mi hodí. Ale pozor, jo, teď ta zóna tady už jde hrozně rychle. Takže se úplně nevyplatí jezdit směrem k ní, spíš být obezřetnej. Co? Myslím, že jsem na dobrém místě, no. Jako nahoru to nebude. Když to bude, tak to bude někam sem, podle mě. A nebo dolů. Což je po dálnici. Což mě trošku sere, teda opravdu. Já myslím, že to bude buď to... Jdem! Je to doprava, dobrý. Přece nemám čas, vole, teď chtěl telefonovat, sorry. 6. za 7. Oni to úplně věděli, ty čuráci. Pátý za 7. Jasně, jedem po kolejích. Jdu po kolejích, vole. Clever. 3. za 7. První za 7. A teď je důležitý se podívat, jak to bude přes vodu. Není to přes vodu. Dobrý. Ale jde to okolo baráků a to je taky, vole. To je taky nemoc. Já, 2,2 km tady přes ten areál, ale naštěstí ho znám, takže vím, že musím se držet takhle. Jo, ty jsou dost daleko, všichni jsou dost daleko, tohle vypadá dobře. Nechci to, vole, nějak hrotit, ale tohle vypadá dobře. A tady, ty hory, ty vole, rozhodnout se rychle. Ideální cesta.
Mám riskovat a vzít to, vole, mimo silnice, nebo to mám vzít, vole, napřímo tady. Vyšplhám to musím vyšplhat tímhle autem. Počo, je to kurva 10, jdem na to. Wow. Jeď, nahoru, dělej. To je trhač asfaltu, ty vole, bahna všeho. Wow, dobrá volba, myslím, že. Akorát nesmím se dostat do nějaký slepý, ale on už je za mnou, ten idiot jeden. Doufám, že se tam sekne jako já, ty vole. Ale tamhle je cílový místo. Teď to nesmím zeserat, nesmím jít moc rychle. Musím tím projet prostě dobře. Hej, stop. Yes! Konečně win, ty vole, po asi 20 pokusech. Eliminator! Vyhráli jsme! Já! Dojel si první z 44 řidičů. Něco. Tady máme týpky. A tam si teď zvednul auto, teď to mi nechcem. Děkuji, co tam našel, hele, a tamhle auto. To bych rád jako. Jak co? Jo, hele, 7, wow, Audi. Jakže si povídám s divákama, nebo co? Teď mi unikla souvislost. Čum na to. To je Audina. Tady vyzvu, vole, tady toho Ferdu. Neudělá nic. Jsou hrozně dlouhý texty, to nestíhám přečíst. Kde jsou ty blbci, ty vole? Ježiš, to je hrozně rychlý tohle auto. Wow, teď jsem se hodně rozhodoval, jestli to strhnu doleva, doprava, nebo co udělám. Nakonec stačilo trošičku doprava. Ale tady je! Jdu po něm. Zkusím ho nadjedu. Pětka versus 7. Ale není úplně odepsaný, jo, auto není úplně nejpomalejší. A já nemám úplně offroad, on teda taky ne. A tady na té rovince, byť je to divný, se může stát cokoliv. Třeba tady čekujte, jak mě to rozhodí tady, ale dobrý. Jo, trošku mu natírám, ale on zvolil celkem moudrou věc. Jede po silnici, ale já myslím, že tomu nepomůže. Ale teďka teda baboráč, ty krávo. No nic, já to vemu tady. No tohle je na hovno. Tohle auto fakt není moc dělaný do lesa. A on měl pocit, že vole nemá co ztratit, tak na to hamcnul. Já se tady snažím, vole, abych se netrefil, vole, do stromu, jo. Oh. Tohle bylo čestný. Ty vole, měl Focuse, ty vole, 5kový, no, tak to není úplně špatný auto, o tolik horší. Ferrari FF.
No jasně no, ty stromy tady, to je hrozný. Ty vole, tak tohle. Tak je to... Co jsi to psal za to Ferrari, kámo? Ferrari FF něco. Je to. Lepší je si ho tady takhle zadržet. To byla ode mě trošku podpásovka. Ale co? Ten nadává, frér. A stejně by byl v píči, já jsem mu ještě spíš pomohl teďka. Jak ty jezdíš? Máš taky simulaci jako já? Mám manuální převodovku nebo jedeš na automat? A typek jede, má dvojkový level, prohrává jak si mě, ale jede, to cením. To je tady v té hře, to je základ, vole, nevzdávat se. Třeba tady udělám já nějakou šílenou chybu. Jenže já žádnou neudělám. Yes. Všechno manuál. ABS-ko taky no. Ten je libovej no, ale jako lepší je elitní ovladač. Cože, to mám další, to máš Ferrari do Ferrari. Ty vole, já nechci Ferrari, ne. Nechci offroada. Jsem na to se zónou. Přenomuje týpek. Jo, a oni se tam teďka vyzvali. Ale tohle ten má hovno, Tyba, teď mě malem rozjebal ten týpek. Jsem měl trošku štěstí, mi přijde. Tyba, to je 700 metrů. A já mám Ferrari do lesa. To nejde ovládat. Tam kloužu jak blázen. Tyba, tohle byla zkušená jízda ode mě. Ty krávo, tohle bylo ode mě hodně zkušený, musím říct, ty krávo. Jsem měl, kámo, jak na ledě. Bugatti Veyron! Cože? Do finále. Miles dostal do finále Bugatti Veyron, ještě k tomu policejní, tyvo. Tak s Bugatti Veyron jsem tady ještě nezávodil, ty krávo. Akorát, že je to zase vole na silnici spíš, no. To bude nejlepší. A už jdu zvažovat, kam by zhruba, ty vole, ta zóna, to bude na, řekni mi, že to půjde takhle, ty vole, tady. Tady někam nahoru, kámo, čum, to je všechno asfalt. A když to půjde sem, tak vole, no, tak jsem v prdeli. Bych to musel zjít tady přes to zelený, takhle. Ty vole, ono to ještě může jít klidně doleva. Já musím jít na tu velkou křižovatku, rozhodně. Teďka už se nic nestane. Tak je to tamhle, jo. Kurva! To jsem nechtěl. To jsem právě nejvíc nechtěl, ty vole. A já jdu most, tady přes most.
Zkusím to napálit. Jsem 3 z 9. Tady vůbec nevím, jak jezdí Bugatti. Tohle na hlíně, ale asi nic moc. Ty vole, to se kroutí, vole. Potřeba bych najet na nějaký asfalt. Ty vole, tohle je risk, tohle je risk. Ale dvojčička je tady vedle mě. Tohle je potřeba obět, tohle je potřeba obět, tady nemůžu, tady nemůžu. On se tam zasek, protože to nezná. Protože je idiot, tam nemůžeš jezdit. To je Magor. Oh, ne. Ah! Yes! Se můžu klidně radovat, protože tohle už neproluzruju. Yes! Shit! Tohle to byl dobrý maček svině. S Bugatti Veyron vyhrát. Wow! Jo! Hezky! Díky moc, ty vole, díky, profesor. V tomhle jsem dobrý, ty vole, asi. Evidentně. Jsi lepší než, vole, Call of Duty. No nic, tak dávám konec. Díky moc. Tady Tomášovi, co byl tady live, díky vám všem, co se na tohle budete dívat ze záznamu. Rád bych poděkoval ještě tomu druhému, co je tady, ale ten mi nic nenapsal, nevím, kdo to je. Takže tě zdravím a díky moc. Stavte se zase někdy na live streamy, to s tebou se loučím, ale vydrž, nikam neodcházej. A pouštím hned, jenom tohleto vypnu, tak hnedka začíná další session, tentokrát s Avatarem. Ne, s Assassinem a pojedu to tak do rána, takže určitě ještě chvilku stíneš a něco se dozvíš o novém Assassinovi a tak, takže zatím se mějte pěkně, podpořte M1 TV na Twitchi, na Facebooku a na YouTube. Čau!